Dobrý, dobrý, ne, není to dobrý. 3, 2, 1, break it down. Takže ještě předtím, než začne videjko, tak si dole zkontroluj, jestli máš odběr, protože už se pomalu, ale jistě blížíme k 100 tisícům a jsou tady stále lidé, kteří sledují bez odběru, tak se jenom tam podívej, pacni tam ten odběr a užívej videjko. Čau, já jsem Mína, malá blondýna, hlavu ti zamotám. Připoj se, Mori, pak budeš dobrej, už čekám. Já nechci být jak Honza Moravec, já chci být lepší, nechci mít velkou pec, jo. Čau, já jsem Mína, malá blondýna, hlavu ti zamotám. Pár loků vína, bude to prýma, s Morim tě udělám. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka. Dneska jsem tady s Boťou a s Morim. Čau kluci. Přesně tak, máme parkour mapu pro tři. A nevím, počkej, já nevím, na kterou barvu mají jít jakoby dva. Protože to tam nebylo napsaný. Mori se hned splašil, Boťa ten je vzadu. Hele, na kterou máme jít dva? Vlez, Boťo, doleva nebo doprava, dělej, vyber si, zelená nebo oranžová, to už je jedno. Co máš? Bagr, výborně. To není bagr. A já mám limuzínu. Takže asi dva bagři, ne? Jo, dva bagři, přesně tak. Jo, teď to vidíš, dva oranžový. Teď to tady je nakreslený, vole. Dva oranžový, jeden zelený. To je nějaká jiná barva. Ne, Mori, dělej na oranžovou. Takže k Boťovi? No jo, tam kde je Boťa. Jo. Co děláš, Bouty? Uklidni se! To nepřestaň, co děláš? Zničíš, vole, limuzínu, to je dražší než ty. No, výborně, kluci, tak a budu to potřebovat to znova. Sám, no, já chci vidět, jak mě přehodíte tamhle přes tu velkou tu, vole. No hele, Mori, ten to zvládá solo, vole. No, vole. To je frajer, vole. To je frajer, ne jak ten Bouty, vole. To mám vyjet. Nejede. Chce zvedni tou radlicí, ne? Jak se s ní asi chceš zvednout? Ty počkej, a jak vy se dostanete dál? Ty vole, jak my se dostaneme dál? Ale jak vy se dostanete dál? Počkej, já vás pak třeba budu... No to nevím. Kámo, já to nemůžu přejet. Pojď se prostě nemůže dostat jak dál, vole. Jak my se dostaneme dál, vole? No to nevím. No zkus nejdřív mě a pak to můžeme zkusit řešit, vole. No tady musí být potmen, že? A jak? Normálně jeď! Jo, já nejedu, veď. No zvedni do radlici, a jeď normálně. A jeď a furt. A jedu furt. Tak si pomož radlicí, ne, jedi pětku. No teď jdej dolů a zvedni se. No jeď, ne? No. Kámo, ty jsi úplně tupec, vole, zvuk. Kámo, ty jsi nikdy nebyl na stavbě, nebo co? Je, tak sorry, že jsem se stakl. Boťo, píš prostě s bagrem! Botman, neumí s bagrem! Počkej, já potřebuji, abyste mi pomohli, ale Mori, jo? No tak tam nejde nás, no, ty musíš nadsouvat, ne? Já musím na ty radlice. Takže jo, tady stojím. No, ty stojíš na střechu, vole, ne na radlici. Ne, normálně na nás, kámo, prostě ne na radlici, kámo, ty jsi fakt normálně, že tam to je větší prostor, že ta střecha. No a jak mě tam asi přehodíš, ty debile, ze střechy? Na radlici musíš, ty jsi být debil, cuky, vole. Tu mi se přemýšlíš, ty myslím, že u toho. Ty můžeš jít prostě jít dolů. Kam ty jsi tak neschopný člověk. Kámo, cuky, fakt mě to nebaví tohle. Ty vole, můžeš, kámo, můžeš prosím tě? Dobré, tak mě musíš jít přehodit, no. Dobrý, maybe. Dobrý. No. Kámo, já si příště vezmu tak tu. Ne, ještě. Dobré, vole. Kámo, pojď, můžeš taky něco udělat? Co jsi udělal ty za celou dobu teďka, kromě toho, že jsi to shodil. Kámo, celou dobu, já jsem ho sem dovez, vole. Gratuluju. No. Tak, dobrý. Výborně. Tam přejdu trošku blíž k tomu. Ono se na to hlavně najíždí pěkně na pytel. No, jo, jasně, ty jsi pěkně na pytel. Pojď nějaký keci, vole, já bych to zvládnu do 5 sekund. Ty vole, ty nezvládneš ani udělat palačinky. Nezvládnu. No, vidíš. Můžem? Jako meta nějaká? Jedu. Palačinky? Ne, ty jsou lehký. Jsme s Boťou dobře daným, ty vole, jako. No dobrý, já jedem, Boťo. Počkej, no zkus. Yes! Ty vole, Mori, nice. Ještě, nice, jsem tam. Jo, počkej, já vám teď budu pomáhat, kluci, no. Jak? Ale teď nevím, počkej, já mám vzít... No tady tu jednu nemůžeš, jo, takže musíš vzít tu levou. Já to teď nechápu. Nemůžeš, tu pravou nemůžeš. Jo, tu pravou nemůžu, máš pravdu, takže mám vzít levou. Aha! No a co s tím? No vy mi tam najedete, že jo? Já tam najedem, když jsem sem... Ty sem dostaneš, aha! Já jsem neviděl zase, jak se sem dostaneš, vole. Tak. Kam můžeš přestat, být idiot? Já jdu první. Jen na Tak. Výborně, cuky. A můžeš jet. Já se musím, hlavně tam musím nadsouvat, jo.
Je. Mori, a jeď, je to tvoje. Tak, teď převezu Boťu. Ty vole, celkem dobrý parkour, to jsem nečekal, že to bude takhle jako... Víš, že vás pak budu muset převíst. No jasně, no, měl jsem z toho strach celkem, ale... Hele, zatím celkem dobrý. Teď převezu ještě Boťu. No a ty vole, ne. Tak kámo, já se musím nějak vytočit, ne? A tak nemusíš bourat. No, zase všichni jsou debilové, jen Botman, ne, ty vole, no jistě. Pojď Bouty, pojď. Vy mi tam budete dělat cestu, já už to vidím, co bude dál. Ale chci vidět, jestli se v nějakým parkouru objeví něco, co jsme ještě neměli v těch parkourech. Nějaký originální člověk, třeba tohle jsme ještě neměli tady to. No tady to, že se vracíš, to jsme ještě neměli, no. To vypadá celkem fajn. Tak, pojď Bouty. Tak, já se respawnu. Kámo, vy mě budete muset, ale tej ten velký, chápeš? Ty tím velkým já po vás pojedu, Mori. Já to pochopil, že jo? No to je pitli, to jsem celkem jako přibral. Boťo. Jo, vy musíte mraka z toho fakt. Já ti pomůžu, Boťo. Ne, dáváš? Dobrý. No vy musíte každý na jednu stranu, no. To bude husto, kruto, hustě přísný. To silnice moje, vypadá dobře? Jo, ty to máš v pohodě, si myslím. Pak přijede Bouty. Ježíš, to je ale doba, Botmane! Nech ho bejt. Nech ho bejt! Kámo, vol chytne rapla. Chytne rapla, ty ho neznáš. To je doba domoucí. Ty ho neznáš, on chytne rapla. Fakt, já ho znám moc dobře. Co děláš, Boťo? Tady tě potřebuju. To nepřejedeš takhle. Ne, vole. Zkus to. Nebudu to zkoušet. Kámo, aspoň to zkus. Tak jo. Ty se vole. Dobrý. Ne, není to dobrý. Čau, Boťo. Boťo, jo, takže kvůli tobě se asi spadnu. Jo, takže kvůli tobě musím používat zpátečku, vole, Boťo. Není ti to blbý? Nebyl úplně hlavu, tak to dáš. Dobrý, já se jdu respawnu, vole, to mě nebaví. Jo, dobře, tak já to jdu zkusit znova, mě to je jedno, že jo? Dělej. Mě stačí dát F-ko potom. Tak jo, já jedu, uhni. Plnej polní kotel. Uhni. No tak jsi to byl. Já jsem se o něj chtěl odrazit, abych nespat, že jo? Píš, jo, dělej, č***ku! Nejde to. Ale má celkem velký pneumatiky. Taky ty to kazíš. Hele, řekl jsi, že souhlasí s Botmanem, tak jsem to šel zkusit, to, vole. Ať to dobře zde nekazit, řekni mu to. Jsem to kazit, to. Kamáš jedeš, Botmane, vole, uklidni se. No, Boťa teď dobrý. Mori na p***u zase, No ty vole, co dělá ten Mori zase. Dobrý, posuň se, co vej. Dobrý. Tak seš debil. Cuky, ale je. No prostě uhne, chápeš? Cuky, ale co děláš, jako? Dobrý, nezajímáš mě. Jo, nezajímáš mě, jsi úplně vypatlaný, kámo, ale úplně. Boťo. Jsi v klidu? No, ale on slítne, ale. No, to nestíhám teď, jo. Jeď, Cuky, řekli jsme ti, jak jdeš. Tak já jedu, no, tak dobře. No, tak uhneš i ty že jo, to víš, jo. Prostě demence, kámo, demence, vole. Demence, drž, kámo, držte kámo, nedá se s váma spolupracovat, nedá, vole. Hlavně s Moribundusem, s tím se nedá vůbec, vole. Tady je úplně, já, že vajzlu, tady je úplně, nevím, že retardovaný, vole. Já to nechápu, my se tam postavíme a ty přejedeš, co je na tom tak těžký? Jo, no, na tobě je těžký o to, že ty uhybáš, ty p***o. No, vidíš? Ale my jsme řekli, že m***eš. Kámo, předtím si řekl, že jsi, předtím si řekl, že můžu! No, předtím, ano, a uhnul si! Něco řekl, čo? Řekl, že můžeš? A dost, vole. Čap. Vem si ty kytky, ty. Čo? Jeď. Ne, počkej. Já jedu, ne, řek jeď. Teď můžeš. No, konečně, vole. Že vás to napadlo, vole. To. No, vole, že vás to napadlo taky. Začal počítat, ale řek nemůžeš. Počkej, dej to, že úplně dolů, ty. Čo? Nejde. Kámo, vem si ty kytky, ty. Víš proč? Já se ti neomluvím za to, že jsem ti řekl, že seš p***a. Víš proč? Protože ty p***a seš. Nevýpá to tu editor náhodou? Jo, pípa. Jedu. Tak, žáš. Já jedu rovně, vole, řek si jeď. Musíš se posunout, musíš souvnout, Boťo. Ty jeď. Nevidíš, že tam mám žebřík? No asi nevidím, no, když ho nevidím, debile. Tak jeď. Kámo, tak si couvni. Jeď. Dobré, já tam mám žebřík, ty p***o. Nemáš, dobré, no, ještě si couvnul, ty p***. No, měl jsi tam žebřík. Dobrý, dej žebřík. No, měl jsi tam, ne? Tak snad vidíš, ne? No, nevidím, když ho nevidím, ne? To je prostě logika. Dobré. Vaši mám Panzerfaust. Potřebuju vás žlutý. Ale to je Panzerfaust, jak nebyl, vole. Potřebuju vás žlutý. Jo, že jste byl ve válce Cuky asi, co? No byl, to je Panzerfaust, jak vínko. Mori, pojď, ty mě musíš převíst. A já vás pak zase budu převíst. Ježíš, to bude pain, vole. Děláš Cuky. Jo, já. Já.
Ty co děláš, jako se ti, že můžeš? Já to p***am, vole. Kámo, Boďu, slyšel jsi, že jsem řekl, že... Ty se mu vemu kuželku, tak ne, ona nejde, vole. Teď můžeš, no, Cuky. Teď můžeš, no, teď jsme ti to řekl, že můžeš. No a full speed jdem. Proč Boťa jede full speed a Mori ne? No. Easy, co děláte? No, držu, tak to bylo hodně dobrý, ale hoší. No, to se nám... Povedlo, no a jo, teď převezem dalšího. No takhle, tak ty bude převážit Cuky, no, tak to jsem se dávej, vole. Měl jste mě nejdřív. Měl jste taky do mě! Bohu, ty jsi úplně neschopný, fakt. Tak ty jsi úplně nahej, ne? Kámo. Cuky, ale jakoby doopravdy dneska to kazíš, je to fakt nebaví. Kámo, ty mě nebavíš, ty tvoje keci mě nebavěj, vole. Napište do komentáře. Ty jsi nezábavnej, vole. No jo, Cuky, sorry, koupím. Ne, ty jsi už fakt mori, jdi do píči. Můžeš, že to poznáš, ale. Dělej, full speed, 3, 2, 1, teď. Dělej. Dělej, nice, kámo, my jsme jinak trénovaný. No teď potřebuju Boťu tady, tak snad to zvládnem i s ním. Ne, snad to já zvládnu s tebou. No kámo, hele, s Morim jsem to zvlád, tak jako nevím, no, tak bude chyba v tobě, když tak. To, ale, tak to byl dobrý vůdce, jako by jsem byl, víš, jakože. Jo, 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 no čum, co dělá, vole. No, čum na něj, vole. To bylo bokem, to bylo bokem. Co děláš? Jo, sorry, jsem do něj strčil, pardon. Můžete, pane mistr. Pojď. Můžu, dělej, jo, paráda, můžeš. Děkuju, jo. No, v pohodě. Tak. 3, 2, 1, full speed. Dáváme. Hopala. Kráso. Dobře, chlapci, tak co dál? Zatím to je easy, hoši. Hele, vždycky byly dva oranžový, jeden modrý, ne? Jo, běž do modrýho. Tak já jdu do modrýho, já budu tady, tělo panáčka bez duše. Tak, jo, tak okay, to asi chápu. Tak možná měli být dva panáčci, kluci, smouky. Si myslím. Smouku. Počkej. Smouku. A jo, já se musím respawnout, vydrž. Já furt vidím taky kouř. Pojď se, Mori. Tady stresuje. Pojď se, Mori. Mori! Hejstl, on mi ujíždí, vole. Mi přejel hlavu. On mi přejel hlavu. No se dej! Chtěl jsem, ale dostal jsem zase hlavu. Jau! Ježiš, já jsem se zabil, ty vlastně neviděl totiž pod Botmanem. Chápu. Chápu, naprosto respektu. Já tam teda zacouvám, jo? Jo. Kamo, ale bod... Promiň, já jsem chtěl odjet. Ale my tady skočil pod toho. My jsme ti neřekli, že ještě můžeš, chápeš to? Jo, sorry, stoj. Tak. Teď můžeš, a popatrně, jo? Je tady silnice, nejsi na chodníku. Opatrně, jo? Dobrý, tak. Přežil jsem. Vidíš to, jo? Vidíš, co jedeme, se děje. Jedeme, jo? Tohle bylo junioku. Ty jsi to vyjel a Boďák jel za tebou, tak mě švinul. Hej, nemáš to náhodou couvat, Mori? Ne, já pojedu za ním. To si jdu, tak ne. Kámo, vyrazil jsi mi zuby! Asi to možná, že můžu couvat, máš... Ne, Mori, jdi přede mě a já ti budu tlačit. Můžeš něco udělat. Ty spíš bys mohl. Já ho tam tak. Zamknu, na couvej, jdi přede mě, Mori, jdi přede mě. Jo, ty jsi mě už minule zamknul. Dobrý. Dáváme. Pojď ještě, zaver! Strčo, Boťo, strčo! Já to nemůžu vyjet zase. Boťo, za svajzlu. Mám nerva. Dobrý, my to dáváme s Morim, to je pohoda. To je pohodička. Tak ty jsi mi asi rozbil hlavu. Ne, vole! Nepadej na mě furt! Dobrý. Jo. Tamhle už je finish, chlapci. Doporčit. Já jsem umřel. Tak to mě mrzí. To je život. Ale jo, teď to byla celkem zajímavá mapa. Na to, že byla tak krátká, tak ale byla zajímavá. Úplně zajímavá. Nebyla úplně v pohodě. No nic, dámy a pánové, já vám tedy děkuji za zhlédnutí. Lajkujte, sdílejte, odebírejte. Nuda! Kluky máte v title a mějte se krásně. Čus! Ahoj! Ahoj.